V dnešním krátkém videu si ukážeme postup, jak si jednoduše z pohodlí domova prodloužit výpůjčky. Možná už se vám stalo, že vám přišlo upozornění, že vám přišlo avízo z knihovny, že se vám přibližuje termín, dokdy máte vypůjčené knihy a vy jste zrovna v situaci, kdy jednak se nemůžete dostat do knihovny, máte přes den jako spoustu aktivit, takže ani nestihnete si vzpomenout na to, že byste třeba mohli zavolat nebo napsat e-mail, ale máte možnost se připojit do našeho online katalogu a po přihlášení si ty knihy jednoduše na jeden klik prodloužit, respektive jednu knihu na jeden klik. Jak se do katalogu přihlásit, jsme si ukazovali v předchozích videích. Já jenom krátce připomenu, že se přihlášování týkala 3 videa s číslem 02, 03 a 04. Takže se přihlásíme. Já se zase přihlásím jako nějaký testovací uživatel. Tak, a vidíte, už jsem přihlášená. Teď, když si rozkliknete tady vlastně moje jméno, tak se vám objeví ta nabídka, to už jste taky viděli, to už taky znáte. A jako čtvrtý údaj, čtvrtá odrážka je tady zobrazeno moje výpůjčky, takže na ní klikneme a vidíte seznam všech děl, která máte vypůjčena. Vidíte od kdy do kdy, a samozřejmě jaké dílo autora knihy. Tak a tady na konci řádku úplně vpravo je vždycky tlačítko prodloužit. Takže jakmile kliknete na to tlačítko, tak se vám titul prodlouží o měsíc. O měsíc od dnešního dne. To znamená, dnes máme 24. dubna a titul se prodloužil do 24. května. Tak a já tady na tomto místě bych ještě ráda upozornila, že knihy, které jsou rezervovány jiným čtenářem, jsou označené takovouhle tuštičkou. Máte to tady i napsáno v tom modrém poli, že díla označená tuškou, prosíme, vraťte přednostně, jsou rezervována dalšími čtenáři. Já bych tady chtěla apelovat na to, pokud by se vám stalo, že takovou knihu, která je rezervovaná, máte, abyste se snažili opravdu ji co nejdříve dočíst a přinést do knihovny, aby si ji mohl půjčit zase čtenář, který na ní čeká. Teď, když kliknu na to tlačítko prodloužit, tak to samozřejmě prodloužit půjde. Takže já vám to jenom ukážu. Vidíte, tady máme, že výpočka má být vrácena do 2. května 2025. A když kliknu na prodloužit, tak mi ten systém to povolí. Vidíte, české pohádky úspěšně bylo prodlouženo do 24. května 2025. Nicméně, jak říkám, bylo by fajn takovou tu knihu co nejdříve dočíst a co nejdříve ji přinést do knihovny. Teď jsme si ukázali postup, jak si knihy prodloužit jednotlivě. To znamená, řádku po řádce můžete kliknout tak tlačítko prodloužit v tom řádku. Ovšem věřím tomu, že se stane situace, že si budete chtít prodloužit všechny knihy naraz a nebudete chtít každou odklikávat. K tomu vám poslouží tlačítko, které naleznete úplně dole. Tady vidíte vlevo dole prodloužit vše. Když na něj kliknete, tak se automaticky všechny knihy, které máte v seznamu, prodlouží. Já na něj teď kliknu, ale když na něj kliknu, tak mi už to napíše varování, že knihy byly prodlouženy a že už to prodloužit nelze. Tak já vám to jenom ukážu. Tak vidíte, jo, výpůjčka nebyla prodloužená, protože doba prodloužení je nižší než současně na tom vrácení. Tak to je jenom takový detail. A ještě bych mohla na tomto místě zmínit, že knihu můžete mít půjčenou maximálně 120 dnů. To znamená, že vám nebude prodlužovat do nekonečna. Ano, pokud opravdu budete dodržovat tu měsíční dobu výpůjční, tak to prodloužíte maximálně 2krát.
Ale samozřejmě, kdybyste to prodlužovali každý týden, tak až několikrát, xkrát, ale opravdu maximum je těch 120 dní. Po 120 dnech už, respektive pokud by výpůjční doba přesahovala 120 dnů, tak už vám to prodloužení systém nepovolí. Tak to je ještě takový detail, myslím, že docela ale důležitý. A já se teď jenom odhlásím a ještě bych vám jenom naznačila, jak to vypadá, jak to vypadá třeba na mobilech, na mobilních zařízeních. Já to tady jenom takhle nasimuluju tím, že si to úplně zmenším, to okno. Takže takhle nějak to bude vypadat na vašich mobilních zařízeních. Takže samozřejmě i tam odsud máte možnost knihy prodloužit nebo se vůbec do katalogu přihlásit a pracovat v něm. Tak a vy, když si kliknete tady nahoře, vpravo nahoře na toho avatara, tak se opět můžete přihlásit. Přihlásit. No a vidíte, že jste v online katalogu. Tady, když si kliknete nebo ťapnete prstem na svoje jméno, tak tady vidíte možnost moje výpůjčky. No a jsme zase na stránce moje výpůjčky. Vypadá to trošku jinak. Není to po řádcích, ale myslím, že se v tom jako budete orientovat. Zase tady máte tlačítko prodloužit pod každým titulem a na konci pod celým seznamem prodloužit vše. Tak myslím, že je to opět jednoduché a že vám to usnadní práci a hlavně vám to ušetří čas. Mějte se krásně. Naschledanou.